Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Hej! Hej, co to děláš, zmrde? Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili odělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jejich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukaž, co pak to máš? Pěkný, žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku, brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavený. Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě oddělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o kradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Mike ho mlátil tak dlouho, dokud nevoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, mě to už není jak bejvalo. Joe v palác potěšení, u telefonu Vito. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Sehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, mýho bambíno. Tak jo, měj se, mami. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správným místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. No, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku.
Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Pojď za mnou. Nalož tuhle hromadu beden támhle do nákladáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ať ti to netrvá celý den. No sakra, tohle bude asi fakt sranda. Kdo by se kurva chtěl tahat celý den se zasranýma bednama? Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100krát tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský. Všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joeovi zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? Tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéfe. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Hele, jdu vybrat peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Díky za spolupráci. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze.
Derek mi může vylízat dřiď. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino a myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je seženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Co pak? Netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten safe, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak, co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na 1/3. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Jo, co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn. Víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? Ne, ale okno do sklepa většinou je, tak se dostanete dovnitř. Budeme hledat safe, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si tipla, je v horním patře. Stejně tak ředitelova kancelář. Má tam klíče od sejfu. Takže ze zadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Fajn, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Díky, Marie. Naschle.